řekněme, že to mělo něco společného s výfukovými plyny? Svoji nejlepší kamarádku, takže to bylo takový, je, pardon, tyto kondomy navíc, pohodě. Najednou to začalo vedle mě, no, tak jsem byl takový trošku z toho, nevěděl jsem, co mám dělat v té situaci. Čau Vesties, tady Honza, vítám tě u dalšího videa. Jaro je ve vzduchu, všichni to cítíme, tím pádem se dneska zeptáme na trošku víc spicy otázky. Budou se týkat trapných situací u sexu. Partner dnešního videa je Big Shock a jejich nový produkt Ice Tea, který ti za odměnu rozdáme. Jdeme na to. Stalo se ti s boyfriendem nějaká trapná situace při sexu někdy? Asi jo. A řekněme, že to mělo něco společného s výfukovými plyny. A OK. Ano. Jaká? Nepovím. Nějaký teaser? Není. Ale stala. Já. A bylo to hodně trapný? Teď už se tomu směju, že už to zase tak trapný není. Už jsme spolu nějaký pátek, tak už jsme v pohodě. Ale tehdy se mi to úplně nezdálo. Stala. To, když jsme byli opilé, tak se probuch nemohu dělat a tak jsem mu řekla, jako, že stačí a že jako jsem odešla. To bylo takové pro něj hodně trapné a já jsem sama nezažila ještě. Asi ne. Ne? Asi jako ne. Trošku si zaváhal. No, jako přemýšlím o tom, ale spíš ne. Tak asi možno, keď jsem byl v Airbnbčku v Bratislave a v podstatě byli jsme v takom jednom dome, který byl rentnutý a zároveň mali tam také záhradné okno, které viedlo do takého jako keby atria a mali jsme sex a přesně, já jsem v podstatě, ona to neviděla. A bol to na takej vyvýšenej posteli a ja som sa obzrel a videl som, že nejaká pani tam akurát kráča v pozadí. Jednou omylem v hotelu som dala, jak sú takový ty vysačky. Jak je z jednej strany úklid a z druhej strany prosím narušit. Tak som to spletla a dala som tam prosím úklid a zrovna v tu chvíli otevřela uklízečka. Strany byl tak jako překvapený. Pochopila to a odešla, nebo co se dělo? Uklízela dál? Se přidala, ne. Mohla se přidat. Ne, šla. Zavřela, byla v šoku a pak vždycky to bylo takový trapný na chodbě, ale... A načapal tě, nebo ty někoho někdy při sexu? Já mám kliku v tom, že se většinou vyhnu tomu, že bych někoho načapal, ale jednou se stalo to, že fotr přišel domů a byl nalitej, takže zapomněl na to, že prostě třeba jak dobrý klepat, ale jako všiml jsem si to, jako, že přišel domů, že jsem ho slyšel, jak jsem jako dobrého večera, ocko, ne, papa, vidíme se ráno. Mně nikdo, ale načapala jsem staršího bratra. My jsme v tu dobu měli společný pokoj, takže jsem vešla do svýho pokoje. Bavili jste se někdy o tom spolu potom s bratrem, jak už to se stalo? To tu ne. Jo, bohužel. Koho? Svoji nejlepší kamarádku. Takže to bylo takové, je, pardon, ty kondomy navíc, pohodě, no nesu. U ní doma, nebo kde to bylo? Na společný chatě? Doma. Počkat, to mi vysvětli. Měli jsme tak jako party, že jo, ona neměla ještě v té době možnost mít vlastní byt nebo spolubydlení, tak jsem řekla, hele, v pohodě, v klidu. Nevím, že jsme se nějak nezapomněli upřesnit časy, já jsem přišla domů a otevřu dveře a trošku jsem byla v šoku, ale tak hele. Načapal, no, spíš jsem u toho byl, tak to bylo takový trošku trapný, ale to nebylo u mě, ale bylo to jako kamarád tam byl a najednou to začalo vedle mě, no, tak jsem byl takový trošku z toho, nevěděl jsem, co mám dělat v té situaci. A jsem dělal jako, že spím, no, pak jsem teda odešel, jsem vstal a potom se odešel teda, nechal se tam a počkal jsem, až odejdou oni, no. A vlastně, když jsem byl jako teenager na chatě, tak jsem kamarátou troška prepadl, byl jsem opitý na chatě. To bylo také, že oni mali akorát pozici misionára, okay. A já jsem skočil na svého kamaráta rovnou mu na chrbát. A mokoval jsem jich přitom a potom jsem odešel. S tímto partnerem ne? A s jiným? Yes. Kdo tě načapal? Bratr. Jak to probíhalo? Nějak odešel a už jsme se o tom nikdy nebavili. Do dneška, o tom jste se nebavili. Ne. Tak zdravíme bratra, teďka se o tom baví s tím člověkem. Pohodě. Mám pro tebe odměnu, tady od Big Shock. Yes, jsi to chytla, super.